No ještě jednou panáka. FEMAT Poděbrady, 52. ročník, neděle 24. září 2023 a otázka pro dnešní den. Díky komu nebo díky čemu jsi festival nejvíc užil? Užila. Letos jsem si FEMAT užil především proto, že jsem viděl nejenom jako divadlo, ale šel jsem i k rybníkům, kde to bylo super, a potom jsem viděl jako představení, které mě úplně dostalo na závěr, a hlavně paní organizátorka, slečna organizátorka, je teda něco neuvěřitelného. Tak já jsem si letošní FEMAT užila nejvíc díky naší skvělé paní ředitelce a samozřejmě kvůli svému semináři, kteří byli taky super, a celkové atmosféře tady. No tak díky lidem samozřejmě, protože jsem tady absolvovala mnoho velmi inspirativních rozhovorů, užila si výborné nápoje. A letošní FEMAT jsem si užila díky svému skvělému semináři, kde se sešli fajn lidi a byla to fajn atmosféra. Díky vám všem.